Dobrý den, jménem státního podniku VOP.cz vás chci pozvat na brdské stromsázení, které bude organizováno vojenskými lesy a statky, které proběhne 9.9. tohoto roku v Brdech, v Jincích, kde náš robot Taros vám bude rozvážet sazenice, které vy potom zasadíte a budete mít svůj strom. Chci vám tady tuto možnost nabídnout, aby jsme společně něco udělali pro přírodu a zlepšili naše životní prostředí. Těším se na vás.